otvírat. Přeskrýpli si prsty. Buď ticha. Hloupý šuplíku. Že by se na mě někdy podíval nebo pousmál, toho ani nenapadne. A to si vybere akorát tuhle kaní můru. Kaní můru. A máš povzdychání, šuplíku. Drum to řekne. Jestli mi tu budeš krákorat, tak ti předvedu, jak se škubou slepice. Udělám z tebe parádní látko. Jen to spomni, jen to spomni. Rozklovnu ti ten tvůj drdol. Rozklovnu ti ten drdol. Co tu děláš? Co bych dělala? Uklízím ti pokoj. No a to si nemusela tak... Já uklízím strašně rád. No, jenomže jednou za rok. V každém rohu si hráli pavouci na schovávanou. A pod postelí se špacírovali ponravy. Asi tam spadli brumovi. Chroustal si je včera k večeři. Brum, chroustal k večeři. Oj, taková hlavěť. Nech toho. Popadla bych ho za křídlo a vymetla s ním komín. Co? Bydlet pohromadě se strakapoudem, to může akorát napadnout takového starého mládence. Milá Katko, Brum není žádný strakapout, ale převzácný mluvící pták loskuták. A kdyby si o něm věděla víc, tak bys o něm takhle nemluvila, víš? Snad jsem toho tolik neřekla. Brumičku, řekni, kolik je ti let? 333. Tak, a co je na tobě nejvzácnějšího? Čáry brko. Tak. Cože? Ano, Brum má kouzelné brčko, které když vytrhneš, tak ti splní to nejtoužebnější přání. Nevymýšlej si. No vážně, dědeček mi vyprávil, že Bruma vysadila bílá vrána o půlnoci v čarodějnický zřícenině. Vrána? Ty té bohatce věříš? No, věřím, dědeček nikdy nelhal. Taky mi kladl na srdce, abych se o Bruma staral a střežil ho jako oko v hlavě, že mi jednou přinese štěstí. Jednou? Proč si to peříčko nevytrhneš a něco krásného si nepřiješ hned? Hned to nejde. Proč? No, protože Brumíček zapomněl, který to brčko je. To abys mu dával místo žižal poměnky. A proč poměnky? No, aby si vzpomněl. No, však on si jednou vzpomene, Nebo ho taky můžeš oškubat a vyzkoušet jedno pírko po druhém. Hele, šuplík, to je ale kruťárna. To víš, že je to kruťárna. Já bych radši skočil po hlavě do vypuštěného rybníka, než bych mu skřivil jediný brčko. To je můj nejvěrnější kamarád. Kamarád. Správně. Jednou mi splní to nejtoužebnější přání, víš? No, o tom tvém nejtoužebnějším přání si už cvrdlikají vrabci na střeše. Když se podíváš na princeznu, ta vždycky zružavíš jako pivoňka. Šuplík, hele, hrabala se v kufru a zmačkala princeznu. Cože? Tak proto ty jsi se tady přihrnula se smetákem, co? Ne, proto ne. Já jsem pro tebe chtěla něco udělat. No podívej se, Katko. Jestli chceš pro mě něco udělat, tak mi honem pěkně vrať tu zmačkanou princeznu. No, honem. Bude to. Jsem nevěděla, že umíš tak kreslit. Za to vím, že pro princeznu si vzduch. No, když se na tebe podívá, tak jenom jako na kartáč. Ať si, ale dívá se krásně. A když se prochází po zahradě, tak vypadá jako táta. Bílá lilie, víš? Jestli ty si šuplíčku nepleteš lilii s rampouchem. No, taky už nejseš nejmladší. Podívej se, Katko, nech mě na pokoji a jdi v kuchyni, je práce dost, ne? No je. Musím připravit slavnostní svačinu. Jestli to totiž nevíš, tak naše princezna se bude vdávat. Ale měla se vdávat už dvakrát a vždycky z toho sešlo. No jenže tentokrát je to vážné. Přijel vyslanec prince Jasmína. To je ten nejzazobanější princ na světě. Toho si naše princezna ujít nenechá. Budou kremrole. Tak ti nějakou schovám. Tahle umí člověka potěšit, viď? Jo. Kremrole. Ty Brum rád. Prosím, pane vyslanče. Ne, jen to ne.
Abychom zůstali štíhlí, musíme se za všech okolností vyvarovat sladkostí. Ale tady Katka to upekla na vaši počest, pane vyslanče. Ne, děkuji. U nás království je dovoleno mlsat jen královně matce a dětem do 6 let. Cukrátka plněna marmeládou z čajových růží. No tak pro jednou snad nebude zle. Ne, rozhodně ne. Kdo u nás boubelatí, nemá ke dvoru přístup. Princ Jasmín nesnáší kolem sebe dvořany boubelaté a baculaté. Já nevím, co ti lidé na té štíhlosti mají. Nezdravé to je, ošklivé to je. No tak každý král má právo na nějaké vrtochy. Já ku příkladu nesnáším na talířích zbytky. Ano. Ale moje dcera Žanetka by se princi velmi líbila. Ona je štíhlá jako lasička. Vaše veličenstvo, jak se říká, uhodilo hřebíček přímo na hlavičku. Princ Jasmín mě pověřil delikátní záležitostí, abych se poohlédl po vhodné nevěstě. Zatím jsem navštívil sousední zemi krále Šlupky. Ano, má 2 dcery. Princezna Hyacinta vůbec nepřichází v úvahu. Vypadá jako soudek husího sádla. Husí sádlo. A princezna Rozmarinka, no to by si můj pán představoval zřejmě něco méně hašteřivého. Řekněte rovnou, že to je symetrika a že vypadá jako napudrovaný pavián. Veličenstvo to zhodnotilo jadrně, leč trefně. Tu cestu jste si mohl ušetřit, vzácný příteli. Moje dcera Žanetka je vyhlášená krasavice a něžná jako koní pásek. To rád slyším, veličenstvo. Princ by dlouho hledal nevěstu, která má tolik nej. Nerozumím, prosím. Moje dcera Žanetka je nejchytřejší, nejmoudřejší, nejpůvabnější, nejbystřejší. Nejlakomější. A nejspořivější princezna na světě. A má ty jaké oči má princ Jasmín rád? Takové čarovné. Takové čarovné. A ona má takové nejčarovnější oči. No, výborně. Pozorně jsem naslouchal vašemu výkladu, veličenstvo, ale přece jen některá nej mi tam chyběla. Která? Pevně doufám, že vaše dcera je také nejskočnější, nejladnější a nejmuzikálnější. To je tak důležité? Vele důležité. Princ Jasmín má totiž jednu zvláštní podmínku. Jeho budoucí choť musí být vynikající tanečnice. Mám pověření se sám o tom přesvědčit. No tak, Žanetka vyniká téměř ve všem. A zejména v účetnictví. To je její účetnictví počty. To je její. Ale na nějaké hopsání si zase nějak zvlášť nepotrpí. Ona dokonce z úsporných důvodů zrušila všechny plesy, večírky, zábavy, taneční, chyba. Takové ty a všechno. Chyba, veličenstvo. Chyba. Princ Jasmín je naopak náruživý tanečník. Večírky se u nás pořádají už od rána, každý druhý den je ples. Tak se budou báječně doplňovat. Princ bude tančit, ona bude šetřit, království jen pokvete. Ne, rozhodně ne, veličenstvo. Můj pán by si nikdy nevzal nějakou spořivou dámu. Chtěl by mít vedle sebe vznášející se obláček. Moc mě to mrzí, moc. Už kvůli tomu, že se budu muset trmácet o království dál. Ale jaké pak trmácení? Uděláte si pohodlí a budete se tu cítit jako náš nejmilejší host. A propos, zapomněl jsem na to nejdůležitější nej. Žanetka je ta nejúčelivější princezna na světě. Za několik dní se naučí tančit tak, že strčí do kapsy i ten váš vznášející se obláček. Musíš sem zrovna teď chodit. Musím, princezno. Co chceš? Já prosím, přinesl jsem vám růže. Vykvetli dneska ráno, prosím. Ty máš ale přitroublé nápady, šuplíku. Co budu dělat s růžema? Dáme je zase do vázy a oni vám provoní celý pokoj, prosím. Kde jsi je natrhal? Na zahradě, prosím. Já vím, že nevyrostly na schodech. Ne, tam ne. Nenakázala jsem ti důrazně, abys na všechny záhonky nasázel hrách, kedlubny a cibuli. Cibuli, ano. To
To jsou důležité živiny pro náš královský stůl. Stůl, ano, nakázala princeznu, nakázala, promiňte, ale já jsem to myslel dobře, kedlubny ani trošku nevoní, abych neměl do vázy co dát. Jak to, že nevoní? Náhodou dušené kedlubny s krkovičkou voní nádherně. A tak to, ano. A kdybys uvažoval hospodárně, ano, což tebe samo sebou ani nenapadne, ne, to... dal bys do vázy kedlubnovou nať. Ale kedlubnovou nať, princeznu, tu já dávám králíku. Já už toho mám vážně dost. Nechtěl bys jít do kuchyně a už ano, tam zůstat? Ano, chtěl. Určitě tam bude spousta práce. Jistě, jak račte, prosím. Počkej. Prosím. Tohle vem Katce a řekni, já tě usmaží na cibulce. Usmaží? No nekoukej na mě tak vyjeveně. Když obsluhuješ hosty, měl by si spamatovat, co povídají. Pro pana vyslance přece. A pana vyslance usmaží na cibulce. Co pak je? Jsi nějaká nenaložená, dcero princezno. Hezky se usměj, nesu ti dobrou zprávu. Já už všecko vím. Od zítřka se budu natřásat a poletovat po parketách jako nějaký otakán. To přece hravě zvládneš. A potom, Žanetko, princ Jasmín za to přece stojí, ne? Stojí. No. Vypočítala jsem, že jeho království je 150krát větší než naše. A vlastní 60 hradů a zámků. Bohužel je velmi rozhazovačný. Tomu hned po svatbě zatrhneš, to já se nebojím. A aby ta svatba byla co nejdříve, tak jsem na zámek pozval pana Valdemara. Kdo to je? Pan Valdemar? No to je prvotřídní proslulý taneční mistr. Ten prý naučil tančit lecjaké motovidlo. No dovol. Mohla jsem si to naučit od naší kuchařky. Ta tancuje, i když míchá polívku. A vůbec, ten pan Valdemar bude stát určitě fůru peněz. To se nedá nic dělat. Chceme-li něčeho dosáhnout, musíme také něco oželet, drahá Žanetko. No. Oh, veličenstvo, slečno princezno, hluboce se klaním, svět grácie, svět elegance, svět tance, veličenstvo, je v mé osobě k vašim službám. Co tady děláš? Veličenstvo. Přišla jsem se podívat, ať se tak něčemu přiučím. Veličenstvo, jestli dovolíte, s potěšením jsem se doslechl, že princezna Žaneta, ještě jednou se hluboce klaním, se chce zdokonalit v jednom z nejpůvabnějších umění. Slečno, nemohli jste si vybrat lepšího učitele, neboť brilantně ovládám na 300 tanců národních, prostonárodních, cizokrajných i společenských. Mohu nabídnout výuku v tancích, jako je polony, menuet, mazurka, valčík i polka. Také bych doporučoval tance, jako je třasák, vrták, nebo moderní tanec, veličenstvo, hubky dubky, malá ukázka. Hapapa, hapapa, hop, ip, a, a, o, a. Bravo, veličenstvo. Výborně, ale pro začátek bych prosil žádné výstřední špumprnáte. Jistě. Stačí 2-3, ale něco seriózního. Ano, veličenstvo. Tak to bude polonéza. Polonéza. Jistě. Jenom polonéza. Ano. Nemohla by to být celá néza? Ale veličenstvo, polonéza to je vznešená královna plesů. Třpitná, vzdušná, jako váška. Malá ukázka. Demi-plié, krok, krok. Demi-plié, krok, krok. Demi-plié, krok, krok. O, slečno, smím prosit? Nestýďte se, pojďte do prostoru. Uděláme malou ukázku před panem králem a princeznou. Vaší ručku na moji ručku, jestli dovolíte. Usmíváme se, narovnáme se, začínáme pravou nohou. Prosím, hudba a... Bravo. Já pokleknu, vy obcházíte. Výborně. Ještě jednou obcházíme. Usmíváme se vzdušně, slečno. Nyní bude okénko francouzský kroaze. A úklon. Sava, sava, děkuji, hudbu.
Veličenstvo, taky bych doporučoval Polku. Polka, ty je takový mladý koníček, bujaná, veselá, vzdušná, veličenstvo. Malá ukázka. Dovolíte, slečno? Prosím, výborně, hudba, prosím. A. Pro. A. A protočíme. Aha, usmíváme se. Obkročák, obkročák. A skochlo, bravo, slečno. Za chviliku by to bylo výborné. Veličenstvo, jestli dovolíte, taky bych doporučoval valčík. Valčík, to je takový bublavý potouček. Veličenstvo, kdo si nezatančil valčík, ten musí truchlit nad promarněným časem. Veličenstvo, jestli dovolíte, malá ukázka. Slečno, smím prosit, prosím, hudba. A. Bravo. Děkuji, slečno, děkuji. Slečno, princesno, nechcete to zkusit také? Ta Katka to umí rozparádit. Jdi a nedej se zahambit. Ježiš, Anetku, no. A nemohl by mi přitom někdo přečítat účty? Ale slečno, princezno, vy laškujete, dovolíte, že pane králi, laškuje princezna. Prosím, do prostoru, prosím, tančí se v plném soustředění. Princezna tačí se očima, ušima, rukama, nohama, hápapa, hápapa, hopipapa. To byl moderní tanec hubky dubky, ale zkusíme jednodušší tanec, princezno, válčík. Vaší ručku sem, vaší ručku do mé ručky. Rytmus je A, dva, tři, A, dva, tři. Prosím, hudbu A. Připravíme se. Jestli dovolíte, princezno. Jestli dovolíte. A, dva, tři, A, dva, tři, A, dva, tři, A, dva, tři. Podívej, šupliku, princezna se natřásá jako nudlový těsto. Slečno, princezno, uklidněte se, prosím. Uklidněte se. Stop, stop, stop. Ještě jednou. Prosím, vaší ručku sem, vaší ručku do mé ručky, usmíváme se, důraz je a, dva, tři, a, dva, tři, hudba, prosím. A, raz, dva, tři, raz, dva, tři, hopa, ladně, princezno, ladně, princezno, prosím, ladně, jo, je, tak, tak, prosím, jestli, promiň, veličenstvo, raději, abychom začali od začátku. Nejprve zvelebíme kroky jejich, nenucenost a spojování. Začněte raději zvelebovat hned. Tyhle budou potřebovat nové podpatky, Brume. Hm? Brumičku, ty spíš? Dom je vzhůru. Aha, tak to ti musím, kamaráde, něco krásného vyprávět. A co? Ráno ti přišla na zahradu princezna, víš? Já. A jak jsem tak držel v ruce hrábě, tak jsem sáhnul po tom nejrůžovějším červánku. Červánku? Nadechnutém, víš? Hm? A my jsme ti, Brumíčku, na tom červánku s tou princeznou obletěli celý svět. Já. Dala mi pusu, víš, a řekla mi, že jsem ten nejšikovnější ze všech šuplíků. Tak to neřekla. Cože? No, že to neřekla. No jo, no tak, tak to neřekla. No ale kdyby na tu zahradu přišla, tak bychom ten svět určitě spolu obletěli, víš. A tyhle jsou celé prošoupané, ty budou potřebovat nové podrážky. Hm. To bude asi tím, Brumíčku, že princezna tolik tancuje. Ale je to dobré, Brume, musím ti říct, vůbec jí to nejde. Jo, je to dobré. Tak, a víš, proč jí to nejde? Protože to dělá z musu, víš? A když někdo něco dělá z donucení, vzpomeň si, co říkával dědeček, tak se to nikdy nenaučí. Tak to vždycky bude stát... Za starou bačkou, říkal správ, dědeček. Za starou bačkou. Hm. No jo, no. Chudák princezna. Já být tím fajnovým princem... Tak bych jí tolik nemordoval. Brumičku, na to čáry brčko jsi si nevzpomněl, viď? Brum si nerozpomenul se. Brumičku, ale aspoň hodinu denně vzpomínej, prosím tě. Dále. Přeju dobrý večer ve spolek. A je, už je tu zas. Já ji vidím. Co?
Co byste řekli buchtě? Na dobrou noc. Ne, ne, děkujeme, Katko, děkujeme. Ale tak si vem. No, ten tvůj čálý brkáč si taky jistě dá. Brum si dá. No, tak dobře, jednu jedinou pro Bruma. Tak. Tak co, jaké jsou? Že jsou docela dobré, docela ujdou. Jsou to ty nejlepší buchty, jaký jsem kdy je. Že? Se mi taky pekla tajně. V královské jídelně se teď podává dietní strava. Pan vyslanec už zbaštil celý záhon růží. Představ si, že zrovna dají dá karafiáty. Ještě, že máme rozkvetlou louku, jinak bych neměla z čeho vařit. Šuplíku hádej, co bude zítra k obědu. Co? Zítra budou k obědu. Co? Typni si, zítra budou k obědu zadělávané B. Zadělávané B? B, L. Zadělávané B. Blá. Blá. Blátouchy. Jau, ne. Nakázala toto tvoje princezna. Co jí ty zadarmo děláš slouhu? Já nejsem žádný slouha, já jsem strážce. Strážce princezniných botníků, šatníků. Taky sklepník, stolník, zahradník a někdy i kominík. No, taky šuplík, já to vím, ale mě to nevadí, já to dělám rád. Tady se zavaření taky neplatí, tak proč to děláš? Proč to dělám? Abych tě mohla nosit buchty. To jsi nepoznal? Šupliku, buchta. Ale to neříkej, Brumičku, ona, Katka není tak špatná holka, jenom kdyby to pusou pořád tolik nemlela. Opakujte po mně, princezno, válčíkový krok. A krok, dva, tři, krok, dva, tři. Prosím, zkusíme spolu, musíte se nadnášet jako obláček. Ručku, prosím, a krok, dva, tři, krok, dva, tři. Krok, dva, tři. Ještě jednou nadnášet se, princezno, jako obláček vzdušně. Na třetí uděláme valčíkovou otočku. Voilà. A krok, dva, tři. Výborně, tři. Krok, dva, tři. Točíme. Otočka, prosím. Ale princezno. A hluboce se klaním, veličenstvo. Nedejte se rušit, děti. A jdu se jen mrknout, jak to jde. Jistě, veličenstvo. Co se tady vyvaluješ, Žanetko? Ale... Prosím? Počítám valčíkové kroky. Pak je to správné. Musíš se blisknout, víš? Zítra se na tebe přijde podívat sám pan vyslanec a ty mu předvedeš ten vznášející se obláček. Vyloučeno, veličenstvo. Princezna není jaksi náležitě připravena. Jak pak to? Vždyť tady s vámi hopská týden od rána do večera. Bohužel, hopská, veličenstvo, ale aby byl princeznin projev dokonalý, museli bychom jaksi ve výuce pokračovat. Jak dlouho? No asi tak 2 roky, veličenstvo. Vyloučená věc, nepřichází v úvahu. Je mi líto, veličenstvo, příroda byla k princezně laskavá v mnoha směrech. To bych řekl. Jistě, veličenstvo, ale na taneční kreace a vlohy jaksi pozapomněla. Ale není třeba zoufat, veličenstvo. Nemusíme si zoufat. Ne. Vytrvalost píle jistě přinesou své ovoce, veličenstvo. Na vytrvalost teď nemáme čas. Předveďte mi hned, co umíte, ano? Ale to nejde, veličenstvo. Králům se neodporuje, pane. Přestaňte na mě koukat jako komár na velblouda a račte se pochlubit, ano? Jistě, ukažte, co jste ji naučil. Prosím. Jak je ctěná libost, princezno Žanetko, předvedeme valč. Panu králi, prosím, připravte se, základní valčíková póza, prosím, voilà, hudba, prosím, a... Stop, promiňte, malinká chybička, veličenstvo, ještě jednou, základní póza, výborně, princezno, hudba, a... prosím, hop, a točíme na náře. Věcíček točíme. Dost, nechte toho brnkání. To protože je obláček, to vypadá jako, když tady hopsají kroupy. Ale
Vy si říkáte taneční mistr, vy jste mistrovský břídil. U mě jste břídil, břídil a nic jiného než břídil. Pan král mi hluboce křepí veličenstvo. Ano, křepíte mi. Já jsem naučil tančit indického slona v čínském porcelánu, ale tady veličenstvo jsem narazil na jakousi zvláštní, jak bych to řekl, nemehlovitost. Hromsec, mazec, tohle to já mám poslouchat. Nejenom, že jste výkvět všech neumědlů. Veličenstvo, tady ještě urážíte princeznu. Koutekejte si zvalit své saky, páky a ať už vás tady ani nevidím. S největší radostí opustím váš zámek, až mi váš správce vyplatí můj honorář. Cože? Ale Fando! Žanetko, mě snad trefí šlak. Slyšela si to, on chce honorář, prosím. Honorář! To slovo já nenávidím. Pane, koukejte zmizet, ať vás tady už nevidím, nebo vás nechám svázat a zavřít do kurníku. Ona vás ta nafrtňanost přejde. Tak s kým jsem se ještě nikdy nesetkal? Kladím se. No tak. Takže netko, no. No tak, prince Jasmína si nevezmeme, to je jasné, že ano. Neplač, Beruško, já ti najdu někoho jiného. Ale já nepláču, přemýšlím. To je taky dobré, ano. Přemýšlení je někdy velmi dobré. A pana vyslance já pošlu domů hned dnes. Já už z těch kytek mám škytavku a dělá se mi z nich špatně a mám toho plné zuby, co pak jsem králík nebo co. Já řeknu, že netko. Katce, aby na dnešní večer upekla husu? Ano? Ne. A pan vyslanec tu zůstane. K večeři budou pampelišky s křenem. A po celém království dáme vyhlásit, že tomu, kdo mě naučí tancovat, dám na věčné časy svoje srdce a korunu. No teď už ale vůbec ničemu nerozumím. Je to mě budeš muset vysvětlit. Já tě nepoznávám, dceruško. Nejseš ty najednou... Nějaká trošku rozhazovačná. Když chceme něčeho velkého dosáhnout, tak musíme také něco ožalet. No jo, to jo. To už někdo řekne. Ty, tatínku. A pak je to správně. No, tak Brumičku aspoň ještě jednou. Ano? Brum má radši chrousty. Ale já vím, že máš radši chrousty, ale teď musíš zobat poměnky. No, tak. Víš, že Katka říkala, že je to nejlepší lék? Na co? No? Na co? No, na zapomnětlivost. No, tak ještě jednu. Dobře, ale nerad. No. A ještě než si vzpomeneš, tak já ti budu vyprávět něco moc krásného. Chceš? Co? Já jsem ti měl, Brumíčku, na dnešek takový krásný sen. Barevný. Pršelo, víš? A když přestalo, tak sluníčko vykouzlilo na obloze duhu a my jsme se na té duze s princeznou spolu houpali. Houpali? Ano, a ta duha byla žlutá, modrá, byla zelená, byla taky červená. Já, Brum už ví? Prosím tě, Brumičku, nepřerušuj mě, byl to tvůj sen nebo můj, no tak poslouchej. Čáry, brko. Takže, co jsi říkal? Brum má čáry, brko. Čáry, brčko? Ty jsi si vzpomněl, Brumíčku, na čáry, brčko, a které pak to jeho nemi řekni? Čáry, brčko, tady. Kde je tady? To třetí, na cíle, tady jeden, vpravo, tady třetí. Tohle? Nebo tohle červené? To červené. Ne, Brumíčku, můj zlatý. Ty ani nevíš, jakou se mi udělal radost. No, pravdu. Brumíčku, tak ty jsi si vzpomněl, tak já naučím princeznu tancovat a ona mi za to daruje své srdce. A taky korunu. Co? Ale ne, korunu já nepotřebuju, já bych stejně neuměl královat, ale Brumíčku, kam mi to peříčko jenom dáme? Kam? A už vím, já ho zastrčím do bambulí u střevičku. Tak, co tomu říkáš? To je nápad, viď? Brum, bambule? Cože? Rád brumbambule. Brumbambule? Brumbambule. To je nápad, budeme tancovat, ano, budeme tancovat brumbambuli. Brum. Drž mi drápek, Brume. Brum. Jde se k princezně. Je
Tak ty tedy tvrdíš, milý šuplíčku? No tak, Katko, víš, jak to pak vypadá. Ty tedy tvrdíš, šuplíku, že naučíš princeznu tancovat. Ano, prosím, pane králi. Aby v tom zas nebyl nějaký podfuk. Šuplík se totiž děsně rád vymýšlí. Neměl jsi dneska náhodou uklízet sklepy? Měl, ale já je prosím uklidím potom. Potom mi vyžehlí šaty. Tak se nezdržuji, já syp do sklepa. Tak počkej, Žanetko, co jsme jednou vyhlásili, musíme dodržet. Královské slovo musí být pevné jako skála. Zkusit to může přece každý. Ale proč zrovna šuplí? No tak on, nebo někdo jiný. Kromě toho, pokud je mi známo, tak se nikdo jiný ani nepřihlásil. Katko. Ano, prosím. Nebyl by kousek koláče nebo něco k zakousnutí? Ne, pan král ráčil všechny spořádat. Plnou mísu. Kdyby to tak viděl pan vyslanec. Pan vyslanec to nemůže vidět, protože v jídelně pojídá tulipány. Ať si dá. No a ty si se šuplíkem dáš valčík. Nebo to bude polka? Ne, prosím. Brumbambule. Brumbambule? Ano. Tak to neznám. Za mlada jsme to netancovali. No ale prosím. Když si ráčí princezna obleknout tyto střevíčky, prosím. A vějíř, plesové šaty si brát nemusí. Ne, prosím. Přeji růžím dar bůni, přeji sluníčku žár a duši, co stůní, té přeji tónu pár, ať slzy se koulí jen nad cibulí, žal v koutě se schoulí před brumbambulí. Tancuj víc, když brumbambuly zahrajou nám. Kdo tance se bojí, ten odmítá dar, tak v němž kouzlem se spojí dva v jediný pár. Tak tancuj a zpívej, hit brumbambulí, ke štěstí se lítá i bez vrtulí. Poletíš, jen když víš, jak brumbambuly zatančit máš. Zázrak, Katko, stal se zázrak! Ten strakapout bude asi opravdu kouzelný. Honem dobění pro pana vyslance, ať to vidí, ať vidí, jak je Žanetka nadaná po mně. Tancuj víc, když brumbambuly zahrajou nám. Tak, když brumbambuly zahrajou nám. Tak, když brumbambuly zahrajou nám. Bravo, bravo, bravo. Učiněný obláček, Žanetko. Byla jste jako lesní víla, princezno. Gratuluji, mistře. Musíte rozhodně navštívit naše království, abyste, že se ten tanec vlastně jmenuje. Brumbambule, prosím. Brumbambule. Jak znám svého pána, bude okouzlen. No. Díky. Omluvte mě, veličenstvo. Vyšlu okamžitě poštovního holuba, aby donesl tu šťastnou zprávu přímo princi Jasmínovi. No. No vida, chlapče. Ty jsi pašák. Díky. Nejšikovnější ze všech šuplíků, které jsme tu měli. No díky. Ty si po hříchu zasloužíš nějakou odměnu. Nějaký řád? Ne, prosím, řád ne. No tak medaily? Tu také, prosím, ne. Tak počkej, tak řád nechceš, medaily nechceš, tak co vlastně chceš? Já bych prosil, mě by stačilo princezněno srdce, prosím. Ale to se podívejme. Ale to se podívejme na tu skromnost. Šuplíku. Tobě ta sláva nějak stoupla do hlavy. Pochop, že žádná princezna na světě si nevezme obyčejného poskoka. Prosím, ale vaše jasnost ráčila přislíbit, že... Ale princezna se prostě unáhlila. Přislíbila něco, co nemůže dodržet. To se každému může stát, že se unáhlí. Ty dostaneš medaily. A možná ani tu ne. Ne, co jsme jednou vyhlásili, to platí. Královské slovo musí být pevné jako skála. Že jo? No jo, to už někdo řekl. Ty, tatínku. Pak je to správné.
A šuplík dostane, co mu právem náleží. Pojď blíž, šuplíku. Já. Tady je má koruna. Brzy si budu vdávat. Princ Jasmín mi daruje novou. Ale... Plnou diamantů. Ale... A... Tady je mé srdíčko, šuplíku. Ale... Dávám ti ho na věčné časy, tak si ho váš. Já jsem... A teď už, abys šel. Máš před sebou spoustu práce. Ano, jak radši. A až zameteš sklepy a vyžehlíš mi šaty, mohl bys chvilku věnovat mým tanečním střevíčkům. A dobře je opatruj. Moc pěkně se mi v nich tancoval. Tak to vidíš, Brumíčku. Tak to vidím. Splnilo se mi to nejtoužebnější přání, ale je mi z toho hořko, víš, nějak hořko až k pláči. No co, i ty nejmodřejší sny odnese vítr. To kouzelné brčko ti zase vrátím. Ne, nevracej. Přinese ti štěstí. Ale prosím tě, nemluv hlouposti. Krákoráš jako hloupá bílá vrána. Cože? Moment. Brum si nenechá urážet pratky. A chce večeři. A chlousty. Večeře se nese. Chlousty nemám. Ale uvařila jsem ti krupky. Chlousty nejsou. Tak? Brum má krupky rád. No, zobej z křehotálku. Šuplík zase bude zubat kuřátko. Ne. No zrovna se mi vytáhla z trouby. Ne, děkuji, Katko, já nějak nemám hák. Tak na to nemyslí, šuplíku. Bude bouřka, ta vždycky vyčistí vzduch. Takovým jako ty se lehko ublížuje, ty máš dobré srdce. Neměl bys je nabízet jako na dlani. Teda hlavně ne tomu, kdo si to vůbec nezaslouží. Já to dneska už tak trošku vím, Katko. No když to víš, tak proč tu sedíš jako utrápená pecka? Co? No když ono se nedá na všechno, tak hned zapomenout, víš? Ale prosím tebe, zapomenout, ty se tváříš, jako kdyby byl konec světa. No, konec světa, utrápená pecka. A co takhle? Brambambule. Ano, správně, čáry brkáčku. Brumbambule, je vidět, že jsi moudrý pták. Brumbambule je tanec pro potěšení. Mm-hmm. Víš co? Pojď si se mnou trošku za brumbambuly. Ne, dnes ne, Katko. Ale šuplíku, nedělej draho. Ty tak ráda bych se to naučila. Až jindy. Udělal bys mi velikou radost. Šuplíku, udělal bys jí velikou radost. Opravdu? Opravdu. No tak dobře, tak si ale obuj tyhle střevičky. Vždyť já žádný nepotřebuju. Veličenstvo, sečno princezno, velice se omlouvám, že vyrušuji v tak pozdní hodinu, ale musím se rozloučit. Stalo se něco? Poštovní holub mi přinesl dopis s příkazem, abych se urychleně vrátil domů. Kočár už čeká. No přece nepojedete teď na noc. Může být bouřka, kroupy, takový jemný člověk jako vy se může nastydnout a dostane rýmu. Bohužel, rozkazy mého pána platí i přes nepřízeň počasí. Ale na pobyt zde si uchovám tu nejvřelejší vzpomínku. My tež. Bude se mi stýskat. Nám tež. Sečna Katka, to je kuchařská kouzelnice. A její gladioli na víně, no, hotová páseň. Budu jí muset říct, aby je udělala na zásnubní hostinu. Ano, počítáme totiž, že by zásnubní hostina mohla být už příští neděli. Vy se s princem Jasmínem vrátíte zase sem, že? Lituji, veličenstvo, osud rozhodl jinak. V dopise byla též zmínka, že princ Jasmín se včera oženil s prima balerínou Královského divadla. Bylo mi ctí, poroučím se, má nejhlubší poklona.
60 hradů a zámků, spolkne nějaká hopsanda a tralalajda. Při růžím dar vůně, při sluníčku žár a duši, co stůně, té přej tónu pár, ať slzy se koulí jen nad cibulí, žal v koutě se schoulí nad rumbambulí. Tancuj víc, tancuj víc, když brumbambuly zahrajou nám. Je, tatko, řek ti někdo, že už tancuješ jako panenka? Ne, jenom že vařím jako kouzelnice, ale proto se mě bát nemusíš. No já se tě proto nebojím, já jenom se bojím ty tvý vyřídilky, víš? Mý vyřídilky? Hmm. Co tím chceš říct? Co tím jako chceš říct, že moc mluvím, jo? Ne, hlavně, že ty si tady celý den povídáš se strakou, já si nemám s kým povídat. A ty mě říkáš, že mám...